teprve teď to začne. Takže pokud máte doma špunty do uší, tak je nasaďte, protože jinak ohluchnete. Po nějaké době vám přejeme opět dobré ráno z Kyjeva. My se dnes proletíme přímo z městského letiště. Z toho jsme spolu ještě neletěli. Vlastně letěli před 2 lety, ale to nestálo za nic. My se poletíme do Oděsy a poletíme něčím, řekl bych, speciálním, ale ono to zase tak speciální není, protože už je to tady s náma skoro 50 let. A jelikož letíme z městského letiště, které je známé také jako Giuliani, nebo oficiálně je to Sikorský airport, tak si to letiště projdeme a já vám ukážu, jak může takové hezké, malé, městské letiště vypadat. A kdybyste nevěděli, tak po nějaké době samozřejmě letím s Jiřinou, kterou jsme nepozdravili. Tak to pojďme projít. Je tady snídaňárna. Co jsi vybrala? Jiřina si dá croissant, protože jsme nesnídali. To je takové malé bistro. Bistro. Jinak bistro znamená rychle. Ale rusky. A kdybyste se rozhodli, stejně tak jako my, snídat až na letišti, tak si připravte na to, že jeden croissant vás tady vyjde na 130 hřiven, což je nějakých 110, 100 korun. Staré pětičky se tady prodávají na každém rohu. No pokud byste si zapomněli koupit vaši vyšívanou košili před odjezdem, tak tady máte možnost. A já vám ukážu, jaký tady je vlastně provoz. Asi takovýhle. Ale co je zajímavý, tak se podívejte na ty odlety. Snad to bude vidět. Snad to i přečtem. Je tam loťák, je tam Varšava, Riga, Vilnius, Wroclaw, Luton, Norimberg, Larnaka, Billund, Gdaňsk, Treviso, Krakov, Varšava. A zkušení a zběhlí cestovatelé by si řekli, jak je možný, že z tohohle letiště, které je přímo ve městě, do kterého z centra dojedete z nějakých 15-20 minut taxíkem, se nelétá do pořádných destinací, ale že sem lítá Wizz Air, že sem lítá jedna linka LOTu a nic jiného. No my jsme se na tohle taky ptali, ale odpověď jsme nedostali. Takže kdyby vy jste to věděli, tak nám to dejte vědět, protože je to taková místní záhada. A jinak tohle je pouze mezinárodní terminál. Jinak, kdybyste se rozhodli, že poletíte do Kyjeva z Pardubic, tak přiletíte sem do města na Giuliani. Což teda pro mě osobně je mnohem větší výhoda, než lítat na Boryspil. No mask, no fly. No ale my z Wizz Air dneska nepoletíme samozřejmě, že? Tak to byl věhlasný giuliánský mezinárodní terminál. My ale poletíme z terminálu D, což je terminál pro domestic lety. Poletíme do Oděsy a poletíme no ono je to asi v titulku videa, takže poletíme s motorsičem. A takhle vypadá terminál, ze kterého se lítá na Ukrajině. Je tady ticho jak v knihovně. Tak a vítejte v odletové hale. Je to takový skromnější, ale zase tu mají hezký výhledy. No a jestli jste viděli video z muzea, tak tam jsem říkal, že muzeum sousedí s letištěm. Určitě kolem mě teď to slyšíte velký hluk, to je z toho důvodu, že muzeum sídlí hned do letiště, aby si tady můžete i takhle všechno hezky zastotovat. A tohle je to letiště. Dobrou chuť, Jiřino. Už nám začal boarding a tady náš autobus, který za chvilku nastoupíme.
tady už je fronta v očekávání. A já jsem i trochu překvapený, kolik lidí tady je, jelikož můžete letět komfortnějc, levnějc, rychlejc, sice z Boryspilu, ale vypadá to, že dnešní letadlo bude plný a i letadlo do Lvova, protože tenhle ten terminál, tyhle gaty jsou spojený. A je tady podle mě jako 80-100 lidí, tak to budou obě dvě letadla plný. Ještě mě tady pobavila tady ta cedule. Kdybyste nevěděli, kde je kavárna, tak se tady podíváte na ceduli a hned víte. Tak snad nás nevyhodí. Dobrý den. Dobrý den. Tak si můžeme boarding autobusem, tady to ani jinak nejde. Je pravda, že jeden nástupní most tady mají, ale na Anton 24 to nepřipojíte. My už jsme dorazili k letadlu a teď čekáme, než nás pustí ven. Jiřina mi teď řekla, jestli tím opravdu bojí letět. Já se přiznám, já bych to taky nemusel, ale co bychom pro vás neudělali. Chlapci a děvčata, náš Samaliot, URBXC. Dnes poletíme Antonovem 24 a poletíme do Oděsy. Tohle letadlo je starý 48 let. Je starší? Asi než všichni tady, nevidím tady, tamhle jedna paní, ty by mohlo být 48, ale jinak tady budou asi všichni mladší než to letadlo. A máme tady vedle sebe dva Antony 24. Hned vedle stojí URMSI a ten letí do Lvova. My letíme do Oděsy. Oba dva letouny jsou starý 48 let. A Jiřina je strašně natěšená. Těší se? Dneska tady máme zase stevarda, ale to nevadí. Pojďme nakouknout dovnitř. Vevnitř bude strašný hluk a bude tam šílená tma. Řekli byste, že tohle letadlo je starý 48 let? Tak jdem na to. Dobrý den. Dobrý den. Tohle bude celé jistě zážitek vašeho života. Máme sedačky 4C a 4D. Tady jsou sedačky po dvou, takže nikdo vedle nás určitě nebude. To je nějaký menší, než jsme letěli. Výhled dneska bude nic moc, ale uvidíme na podvozek. Že to je nějaký menší, no, než minule. Dneska jsme to opravdu jako starinky, minule když jsme letěli, tak jsme měli místo spousta. Startujeme motor. Musím otřít sklo. Dnešní video bude především akustický zážitek. Já se pokusím vám něco tady odvyprávět, ale uvidíme. Možná až vystoupáme výš, tak tady bude trochu víc světla. Tak teďko jenom si dáme start tady z Kyjeva. Motory už běží a to běží jen tak na volno běh, tak až za to piloti vezmou, tak to teprve bude, to pravý ořechový. Byla tady dobrá poznámka, jelikož tohle letadlo je 48 let starý,
tak se předpokládá, že bude lítat do té doby, než se něco stane. Doufám, že se to nestane dneska, doufám, že se to nestane nikdy. Ale kdyby něco, tak je tady i nouzák. Tamhle. Je to přes uličku, ale lepší než nic. Kdybyste tady čekali nějakou safety demonstraci, nedej bože, safety video, tak toho se nedočkáte. Kontrola kabiny taky nic moc. Jsou tady jisté mezery a možná to bude i důvod, protože motor si někam jinam než po Ukrajině. Ještě lítá někam? Ne. Někam jinam než po Ukrajině nelétá. Připravený a jdeme na start. Teprve teď to začne. Takže pokud máte doma špunty do uší, tak je nasaďte, protože jinak ohluchnete. Nezažil rychlejší start po nástupu do letadla, protože se zavřely dveře, nastartovaly se motory a během 3-4 minut jsme byli opravdu ve vzduchu. To jsem ještě nikde neviděl. Tohle musíte brát trochu jinak než klasický let, tohle je dobrodružství. Tady nečekejte žádný servis, tady nečekejte zázraky. To je jako když jdete na Matějskou se projet na horský dráze nebo něco podobného. Na jednu stranu, jo, tohle to je něco, co my vyhledáváme, ale buďme upřímní, je to téměř 50 let starý letadlo a není to letadlo na vyhlídkový lety. To letadlo opravdu lítá každý den a to někdy i dvě linky. A když jsem říkal, že to je dobrodružství, tak je to dobrodružství se vším všudy. A jelikož po nástupu neproběhly žádné demonstrace bezpečnosti, nevím, jestli tady to tak jako na vnitrostátních letech funguje normálně, ale jo. To je minulo před těma dvěma lety, že to není jako výjimka. Jiřina tady doplňuje, že to vlastně bylo před dvěma lety, kdy jsme letěli úplně to samý, takže se od té doby nic asi nezměnilo. Hold, to je místní kultura, no. Já vám tady dám ještě takovou malou tur po tom, co tady máme, abyste viděli. Já to zkusím nějak držet, já musím dát mikrofon fakt úplně skoro do pusy, abyste mě slyšeli, jak je tady rámus. Doufám, že budu si aspoň trochu. Dělal jsem si z toho takovou hokejku, jak se říká v televizi. Máme tady stoleček. Fasten your seatbelt. Tak a tady jsou ty bezpečnostní instrukce. Co tam ovšem mělo být a také nebylo, jsou záchranné vesty. Jak říká nápis na sklopeném stolečku přede mnou, připoutejte se, když sedíte. A záchranná vesta je pod sedadlem. Pásy jsme našli, vesty byly pravděpodobně u motorsiče za příplatek. A jestli chcete argumentovat tím, že na vnitrostátním letu vesty nejsou potřeba, tak se stačí v Oděse podívat z okna ven. Oh. Tohle to je fakt old school. Old school. Máš taky stoleček? Taky mi dali. Taky máš. Takže na letu dostanete stoleček. Safety instruction. A co je uvnitř? OK.
Dobře, tady to vidím, jo, tady je to asi ukrajinsky, tady je to anglicky. A co je z druhé strany? Tady vidíme nouzové východy. Hele. Skoro jak na obálce. Takže takhle nějak se svačilo před 50 lety. Taky instrukce. Není tady teda pytlík, tak to musíte asi do kapsy. A Jiřina má i časopis. No to není, to je nějaký. Ale to není jich, ten nezapomenutý. A je tady ještě jedna velká future, kterou v jiném letadle nemáte. A to je záclonka. Dostali drobný občerstvení, uvidíme, jestli něco přijede i teďko. Nicméně steward prošel před startem a někam zmizel, tak nevím, jestli je vzadu, nebo jestli je v kokpitu, a tohle bez stewarda. Ještě si můžete všimnout tady Antonov 24 úložní prostory pro zavazadla. To taky už jinde neuvidíte. My se půjdeme podívat na toaletu. Ta je tady za kabinou. Wow. Já dneska úplně... No to otočím takhle přes zrcadlo. No to vypadá divně. Já dneska nepotřebuju na záchod, ale řekl jsem si, že vám ukážu, co to znamená toaleta na Antonovu 24. Máme tady epesní umyvadýlko, tady je krásný osvěžovač vzduchu, dezinfekce, zrcadlo, světlo pěkný, toaletní papír, utěrky. Wow. Jako musíte sami uznat, že na letadlo, který je 50 let starý, je to celkem slušná toaleta i se slušným vybavením. Světlo je tu pomalu. Vy vidíte asi jenom zrnění a tmu. Světlo je tu pomalu. A ručník, tady vidíte ručník. Tak to je super. Už jsem si myslel, že se nebudu mít do čeho utřít. Tak já se asi vrátím zpátky do kabiny a zjistíme, co nového v kabině. Tady za závěsem jsou zavazadla, tady to jsou schůdky, které se používají k nástupu. Tohle mi připomíná Iljušin 18, ty dveře. Tady se ještě můžeme podívat, co tu máme. V rámci bezpečnosti, to je pro posádku, aby věděla, kde co má. Tady vidíte záchranná vesta, lano, sekerka, záchranný vesty, hasičák. Světlo, emergency, radio beacon, lékárnička. Připravení tu jsou na všechno. A tady je malá kuchyňka. A ještě telefon do Bílého domu. Nebo spíš telefon do Kremlu. Máme za sebou víc jak polovinu letu. Z začátku to bylo takový trochu dramatický, jelikož jsme se jakž takž vyškrábali nad mraky. Letadlo má dostup nějakých 8 km, ale nepřijde mi, že jsme letěli 8 km. Možná to byla jenom vysoká oblačnost. Nicméně teď už oblačnost je trochu jiná, už je níž. V Oděse dneska bylo hlášeno neúplně nejlepší počasí. Předpovědi byla i bouřka a déšť, tak uvidíme, jaký to bude.
Máme cca 25-20 minut do příletu do Oděsy. Ten let není zas tak dlouhý, ale teďko, jak jsme přeletěli vysokou oblačnost, tak letíme už v trochu jiném vzduchu a je úplně cítit, jak to letadlo trochu plave. Něco jako když si představíte, když plavete v bazénu, kraula, tak chvilku zaberete pravá, chvilku levá. Tak teď to jak cítí, jako pravá, levá, pravá, levá. Takže to letadlo fakt plave a pokud by někdo neměl úplně silný žaludek, tak si myslím, že tohle ho může celkem slušně rozhodit. Nezažil jsem to moc na nějakém letadle a nevím, co je důvodem. Můžou to být motory, nevím, jestli tam není nějaká problém se synchronizací, ale není to zase tak extrémní. Určitě někdo z vás je zkušený technik, který na tomhle letadle lítal, který ho servisoval, tak mi určitě poradí, co to znamená, když Antonov 24 takhle plave a jestli je to normální. A teď prosím vás, začalo probíhat něco jako hlášení od pilota, akorát to není vůbec rozumět, není to vůbec slyšet. Ale vypadá to, že jsme začali klesat do Oděsy. Už jsme u Oděsy, už jsme i sestoupali a za chvilku budeme na approachi. Jsem zvědavý, jaký tady bude přistání. V Oděse mají úplně novou dráhu. Vypadá to, že letíme ještě nějakého bordelu, možná i do deště. Snad to nebude bouřka. V Oděse. Já si myslím, že jsme si ani nemohli přát lepší počasí, než co máme teďko venku. My jsme zaparkovali na stojance a venku na nás čeká moc pěkné přivítání. Hlavně, že jsme přistáli. Ale protože jsme přistáli, to je nejdůležitější. Let to byl úžasný. Nás čeká teď ještě cesta autobusem. Ale let to byl fakt krásný, zážitkový. Takový jiný, hlučný. O letu s Antonovem vždycky musíte hovořit spíše jako o letu, který jste přežili, než o letu, který jste si užili. My už jsme poslední z letadla, kde se nás čeká. No ale my teď přijíždíme na nový terminál, který tady je postavený 2-3 roky. Teď se taky podíváme. Je škoda, že nemůžeme navštívit ten původní terminál. Ale jelikož jsme naletěli sami, tak se musím taky zeptat Jiřiny na pocity, dojmy. Jiřina to hodnotí za 1. Kolika? Z 10. A tady je příletová hala. Jiřina tady našla ještě tabuli dalších domestických příletů.
večer je tady Boryspil, zítra je tady Boryspil, 19.05 zítra Boryspil, 20.00 Boryspil, 20.20 Boryspil a ve 22.00 letadlo z Kyjeva. Lítá sem Fly Dubai, prosím. Já vidím tady Turkish Airlines. Mají tady celkem 21 check-inových přepážek, to není špatný. Tady za náma je umění. No a kdybyste nevěděli, co je tohle na zemi za projekci, tak se podívejte nahoru. Světla. Tak a my už jsme venku z letiště. Jiřina cítí mořský vzduch. Já cítím silný vítr. Ale tady můžete vidět, jak vypadá oděské letiště zvenku. No, tak jo. Pokud byste i vy chtěli vyrazit na podobný trip, tak zavítejte na stránky Motorsiče, mají to i v angličtině. Hledejte lety Antonu 24 z Kyjeva, z Giuliany, kamkoliv jinam. Nic jiného pravděpodobně ani chytnout nemůžete. Pokud budete mít extra štěstí, tak můžete letět jakém 40 do Záporoží. Tak máme taxíka a jedeme do města. Možná vám ukážu ještě pár obrázků z města. I když jsme si Oděsu s Jiřinou užili, tak přeci jen je to spíše letní destinace. A tohle, to je prosím vás Oděsa. O letu s Motorsičem se to už bohužel říci nedá. Absence základních bezpečnostních prostředků na palubě, jako jsou plovací vesty ve chvíli, kdy letíte přes moře, kontrola kabiny před startem nebo vynechání instrukcí pro cestující sedících u nouzových výstupů, jsou signálem toho, že u Motorsiče není všechno v pořádku. Já osobně musím říci, že to bylo asi úplně poprvé, když jsem se v letadle opravdu bál a těšil se, až se kola opět dotknou země. Nemůžu tvrdit, že by to nebyl zážitek, musím jen dodat, že let s téměř 50 let starým Antonovem AN24 opravdu není pro každého. Dejte mi vědět do komentářů, jestli vy byste podobný let chtěli někdy absolvovat. No a já se budu těšit zase někdy příště u dalšího leteckého videa.